Jo, ne, to ještě nikdo neví, ona to říká, že ukončila hlasování. Jo, už to vědí, ukončili hlasování. Určitě se vrátí. Ona řekla, ukončili jsme hlasování a já už vím, kdo to je. Ukončili hlasování, ale neukázali to podle mě ještě. Ne, určitě na 100%. Nechat nikam dál. Já to slyšela taky, máme sedět, bude se loučit přes obrazovku, že co odchází. Určitě no. Podle mě ještě takže Mirko měla tu pravdu. Ne, ona říkala. Mirko. Tak určitě by jí to bylo líto, ale chtěla zpátky, že? Tak se vrátí. No tak každý chtěl zpátky, každý. Jestli furt chci rozpustit vlasy. To zkus. To já mám taky pořád. Tak aspoň imaginárně. Bohužel. No, já ji teda brečet neslyšela. Jo. Jako mohla brečet štěstím, to taky pravda. Ne, to ne. Ne, to už by se dělal v autě. Já už jsem ale to cítil. Hlavně, já už jsem to cítil, když ukončí hlasování, tak my to přece ještě říkáme divákům, než diváci se dozvědí, kdo vypad. Já si myslím, že to ještě nemohli jako dělat. Hlasování už se ale výsledky ukážou. Už tady máme výsledky zítele. No ale výsledky ještě ukázali. A hlavně proč nás tady zavřeli, aby jsme zvenku neslyšeli? Ne, aby jsme ho neviděli, aby to bylo třeba. Už jde? Já slyším ten kravál. Ty už vidíš? Ne. Ne, já slyším ten kravál. Už se vítá tady před dveřma se vítá. Je to Martina, to vím 100%, že to je Martina. Je to Martin, my jsme to cítili. Je to 100% Martina, to cítím, já to cítím. Já jsem teda slyšela brečet. Já ho tady cítím, on je blízko, já ho to cítím. To je škoda. Růža to cítí. Růža, a cítíš to silně nebo jenom tak? Hodně silně tady. Smrdí tak nadal. Já to cítím uvnitř. Já nebudu člověkem, který mi vyšší uraží a ponižuje a nemá za co. Ježíš, prosím tě, aspoň v tuhle chvíli. Nebudu možná, já 100% vím, že Martin nespadl. Ona odešla domů. Já se s tebou nebavím, nikoho nemluv na mě, nezajímáš. Teď nechvíli, počkej, prosím tě, teď je duel. Můžeš počkat, prosím tě, chvíli. Zase z někým nepovědět. Nebože. Chudák má tam fakt brečel, to je milý. Vy jste to slyšeli? Já jsem některý lidi jsou tak arrogantní, že někdo prostě opustí tuhle hru a ještě se na tom cizím neštěstím radujou, fakt. Tak. Já se raduju nad tím, že vrátil se jediný normální pozitivní člověk a který ti dokáže říct pravdu do očí, ale pomlá ti za zády. No, tak já bych chtěla, já se těším, až se pustíš, co o tobě Martin říkal. No. To bude zajímavé. On to dělal schválně kvůli hry. No. Romano, budeš, jsi sama proti sobě. A to mi je jedno, proti komu budu. Sama proti sobě. A to mi je jedno. Já ho tady teď chci a mi je jedno proti tomu. Já to dělala dřív než ty. Já se jenom na tebe podívám už. Daleko lepší, než mě uražený, kdo při mém přenose. Nechceš? Tak a moji rodinu taky. Pojď sem ty? Tam mě skončila tím, jak se dotkla mojí dcery. Nemůžeme tam jít. Vůbec máme sedět na místě. Máme sedět na místě. Můžeme jít na terasu. Já jsem chtěla jít jenom za okno. Oni zapnou televizi a bude se loučit. Ne, nejdřív přijde. Ale včera, teda minulý týden. To bylo v obrácení, ale bylo to špatně. Vždycky v těch dílech předtím to bylo takové. Já si taky pamatuju tak, jak ty, ale to je jedno prostě. Budeme sedět na místech. Ano. Já nemůžu chodit, takže budete všichni sedět navíc. To by se musel stát zázrak, kdyby ona přišla. Ježišmarja, ona byla pozitivnější, co tady měl za ty keci, jako já bych to prostě hlasně poslala. Jenže je tady víc holek, málo kluků. Tím to není. A i tím to je to vším, mnoha věcí. Jaký máš pěkný ponožky, Láňo. A tak Eva byla jako dobře prdlá, jo? No právě. Tak hlavně to. Já bych jako divák, teda nevím, co pouští, tak já bych prostě poslala Evu spát. Ale ona ještě se nikdo nevrátil, takže... A Martin přijde. Jenom spekulujeme. Ale je nás tady hrozně málo. My pesimisti jsme rádi překvapovali. Nikdy jsme se nevešli na tyhle gauče. Vždycky. Já jsme zhubli totiž. Jo, to vrátíme. Aha. Mě strašně pálí rty, mi se ztratilo takový to vajíčko. Já se omlouvám, že tady mluvím a nemůžu být vážná, ale já mám nervy, já když mám nervy, tak kecám. Ale jsme takový vajíčko. Víte, jak jsme spolu jeli v autě. Nemám ho. A já mám ho. To je jak můžeme za tam i kino, víš, tak jestli. No já si myslím, že přijdu dva. Někdy v nové a pak ten druhý.
možná by někdo... Ne, nový ne, pro ně bude to starýho, podle mě. No, Přeji 10. Ty jsi trpka, ty vole. Já nemůžu říct, co si myslím, už ani. Jsi úplně zaujatá. Že to netrvalo na tak dlouho, ne? Trvalo. Jo. Ať tě nemusí pípat. Fakt v pátek by nám měli dojíst neuroly. Nebo Lexovi. Jo. To jsou prášky nějaký. No. Tady puštěná se všechno klimatizace. V té ložnici to je normálně, to je mozec. Tam nevím, že tady to je. Je příjemný, že jsem letu celou taky. Je to studený ruce, fěrno. Takhle to je decentní. A jíst? Jíst teď nepotřebuji. Bože. Dneska půjdu na jeden starou kamušku. Dneska asi žádnou. Tak až zítra. Nechám to na zítra. Tak já si rozmyslím, koho chci vidět, jo? Nemáš nic, mám pusy. Ale máš musím. Na zubech taky nic. Protože Martin měl za úkol mě donést nějaký listík zvenku. Tak to teď sbírá. Martin má šátek a Mikulky, on mu musí vrátit. Ty jsi mu půjčila ten šátek? Ne, půjčila, já jsem mu dala s tím, že věřím, že se vrátí. A že mi ho tady donese. Jako a dala modrý. Jsem mu to nejcennější, co mám, jsem mu řekla. A řekla jsem a bojuj. A každé minuty jsou drahé. Ježiši Kriste. Tak to, jestli se Martin vrátí, tak to bude ještě horší. Tak až půjdu dojelu, tak já chci ten šátek taky. Jo. To mi taky musí na tebe tak záležet na Martinovi, víš co? Ale jestli se budeš, se nemusíš snažit, já tě mám taky ráda. Zlejde. Bude na tom pracovat. Jo. Jenom nepiskuj tolik. Taky je, když někáš. Jsem držka ta, no. No, dneska jsem tě chtěla vzít panvičku po hlavě, ale to je chlídu. Tak ona tam dává. Prosím, si pejš tu mouku. Jdeš si pejš tam tu mouku. Ale to byla moje pravá tvář. Taková já se bojím té tvé. Pravé tváře? Je to Martin. No. Myslíš? Určitě. Ticho. Nebo to víš? Když se jí mohla pořádně podívat do očí, to je pro mě víc než... Oči našem syna by si posvědce mělo své přitázit. Yeah!
My jsme mysleli právě ještě, jak Zdenka řekla, ne, že ona už brečela, že jako jdeš domů, ne? Ježíši Kriste. To je svátek pro mě normálně. Tak to jdeme otevřít, ne, já si dám vodu a budu pět. Co, Miky? No, tak určitě. Tak to si dáme každá půl skleničky. No, ne, já si jenom opravdu, tak já si dám dva loky. No, taky. Vládko, otevřeš to, víš, že já bych se s tím vystřela, bo jsem přeci jenom lomí. Pojď se mám ženo. Ty jsi znal Martina. Chápeš to? Co? My jsme přišli Martina. Já vím, že je to hra. Nebylo to ještě bej. Já jsem strašně šťastný. Já jsem sám překvapil, že budu v ní. Jsem hloupá. Ty tady chceš s ním mohla stát? Ale já bych si zapálila. Tak já se nevím, co dát. Půjdu si zapálit a budem spát. No. Ty zlou, chápeš to, že Martin šel. Tam jsou růžiny, víš? Co? Tam jsou růžiny. Dobře, čeho, prostě. Jdeme. Tak já mám nálad. Chápuš to, že mu dala tu šálu? Počkej, on je venku. Jo, on je venku. Já si to zapálit, jo? Můžeš otevřít. Já se musím převlít. Tak dělej, jo. Jo, počkej.
deklo. Mě dneska z toho krku všechno padá. My jsme dělali kivadýlkem, kdo se vrátí. Mě se šel ty a pávali pavince taky. A mě nevyšel nikdo. No, a my s Mirkou, že to bude... Nevím! Já prostě nevím. Martin byl svůj prostě, byl to volno, hotovo. Jsi se dovolila zbytek, kde jsi zvůj. Byla. Byla tam. Hele, já si vystřelím oko, ale. Tak rychle, vezměte skrinku, hodem, vezměte skrinku, na. No a počkej, ona tady není Mirka, počkej, no ještě není tady Mirka. A já to Vlado neumím, už mi to udělá. Ne, to musíš ty, počkej. No, není to ani pověta ženy. Tak to bude za to chlapcima. Já počkej, Mirka to není ještě, ne, ještě tady není. Hele. Tak počkej. Počkej na Mirku, počkej na Mirku ještě. Tak ale dělejte. Jo, já tady vypadám, když se jim na záchodě s tím. Já ti říkám, že nejlepší lidský domů a šel si ti nejlepší. Co mě bude chybět? Takový ten jeho výraz, jak on se uliznula. Když měl ty zuby, takový to jeho gesto. Byli tam, kde jsi chtěl. Martin, oni čekají. Martin. Já vím, že tam byla Vendy. Martin. Haló? Ona to teď vyletí rychle. Já už taky vyletím. Chyt si. To je další zkaz, co nám dal Nino, nehádejte se. Další zkaz, co nám dal Nino. A už se na tím zemstavím. Už to lezem, už to lezem. Chápeš to? To dobro zvítězilo. No, chápu to. Zvítězilo. Jo, prosím tě. To je ještě o tom barci. Už to lezem, už to lezem. Už to mám na půl. Už to mám na půl, nelez tam, tam lezem, nejdej, čuzo. Ježiši Kriste. Máš tedy splně čuzo, rozmysl? Congratulations! Congratulations to you! Díky, stačí? Je taky málo, jo? Lej. Dobrý. Díky. Máte tam furt pěnu. A tohle je dobrá. To nevadí mojí. Já to taky chápu. Já jsem mu říkala, že poslední minuty udělej něco, on to neměl vyhrožovat svým peklem. To se nesmí říkat, on to znal a to jsou poslední ty minuty, co jsou nejdůležitější, on to pokazil. Právě proto jsem se snažila hodit tu pozitivní energii do toho a i ten šátek jsem mu dala. Je to mušketýři, no? No, on je za to strašně ráda. Vrátím jeho třeba venku, jestli ho někdy uvidím, ale... Já už si fakt můžu příští týden vyhrát, nebo jít k tomu. Protože když se nevrátí Mirka, tak bude úplně v hajzlu. Úplně v hajzlu. Nemůžu už to tak. To se mi líbí. Nemůžu říkat, že Martina. A já bych jí pogratuloval, ale nejdu tam mezi. Já jsem mi řekla tady na kraju, že gratuluju. Jo, jako tak, ale ať už se vrátí kterýkoliv z nás, já, tak ten já jsem to i řekl chci zpátky, že jo. Já jsem říkal, nevadí mě jako výrazně ani jeden, ale spíš Martina. Já jsem říkal, já bych jí pogratuloval, ale prostě nepůjdu tam mezi ty lesby, že jo. On si to pokazil tím, aby se měla minutama se to pokazil. On mohl říct něco chytrého, jako pozitivního. Vždycky pozitivního, to ti lidi chcou slyšet víc. To, co se teďka do televize měla říct. A chtěl by frajer, to je to, víš, ta jeho maska. A on měl tu svoji masku. On zase nebyl takový svůj, jak ho znám, rozumíš? A on tady opravdu nic nepředváděl. Jako. On tady neměl prostě se bavit, víš? Ne? On se tu trápil, mu chyběla přítelkyně, chyběla mu Amálka. To jo, ale nebavíme se o tom, co je venku, ale tady. On tady prostě neměl nikoho, já jsem se mu taky nevěnoval, byl jsem tady se Zdenčou a taky jsem mu kolikrát říkal, chybej, neserně. A tak jo, tak Marťa měl ty své chvilky, ale byl to volno. Mě vadí tyhle
říct ty holičky, tyhle, ty, co tady přivádí, ty lesby, jak kdyby si jim vrátil někdo. Jak kdyby si jim vrátil někdo, rozumíš, jako koho mají rádi, protože mi ani nemají moc rádi. Že budu počítat s tím, že když ty vypalcují. Co? Já ji dostanu i tady do osměru, mě nepalcují, proč jste dělala. Říkám, že ti vypalcují. No. Ne, já už tak nejsou bláze. Co bych řekla? Mám ti ráda, dávám ti palec. No, to mě vypalcují bez vás. Jako ale já říkám, že ti vypalcují. No. Ne, že ti já. No, tak já jsem myslel, že já, ne. Že ty mě taky vypalcují. Ještě kdybych o tebe poslouchal, že jsi o mě jenom přišel, tak to bych jsem požádal, že chci odejít tohle. To bych ani nikdo našel. Jo. Hm. Když bys byla poslední, koho tady mám rád, to byla bys poslední, ještě růžu. Co víte dělat. Fuj, ale ještě z nervozit a země nechce vypadnout. Chci ještě cigáro, nebo se tam nechce jít. Tak nic, dokoužím to až po filtry. Bláže, dej mi ještě prdé. Já jdu spát, děcka. Jdu zadržovat smrtek. Jdem taky, jdem taky. Můžeme si povídat tam, víš, že tady nebudu. Já nemám to slavný věc. To asi nikdo zná. Ty jsi mi to dopil? To ještě to jsem tady. On si pokazal ty poslední minuty. A to neřeš už budeme si povídat do postele. Bude nám fajn. Já bych mohla s někým si povídat. No, ale ty můžeš povídat sám. Ale říkám, to, když mi někdo řekne, chci něco říct a někdo mi řekne, neřeš to, tak to chci řešit. Promiň, jo, jakože, já to tak nemyslela, víš, mě to prostě, já nechci, abys říkala, že to pokazil, nepokazil nic. Prostě mi bude chybět, já to přiznám, no. No, tě. Já se nemám za co tajit, jako. A člověk mi bude chybět. Při každým dolu ti někdo bude chybět. Já jsem se bála, že ti uškodí a ty... Ale já jsem si to myslel taky. A jsi frajer. Já jsem si to ale myslel taky. Já si myslím, že to bylo těsné. Těsné to bylo. Pak si to pustím. Co ti dobrý člověk odešel, já jsem to říkala furt. Lepší zůstanu a tím lepší budu doma. Tak jo, víno, Martin, v pohodě. Já když si představím, tak normálně. Ty bláho, já myslím, že... Já jsem neskutečně šťastný. Bude Martin. No Martin to nebude, ale tak my se uvidíme venku. Hele, chápeš jak to? Jak on je na Facebooku vůbec, Martin? Já nevím, jaký má příjmení. Já taky ne. No? Mně je úplně zlé. Jako ne, že by mě nějak extra vadila Eva, ale stejně mě je zlé. Víš co, já furt mám v uších. Vládko. Jo. Ty můj malý sobečku. Ty záda bolí, au. To je pecka teda.
je nás tu míň a míň. A za chvíli to bude jenom Vlad kolem. A Vladko opět vyhraje. Hurá, hurá, hurá. Čím to je, čím to je, že je Vladko tak oblíbený? Co? No tak co tady chceš dělat jinýho? Je mi úplně špatně po těle, člověče. A už tady budu sama. Ale s náma tady budeš. Mě došli už tři lidi. To už je třetí. Tři lidi mi odešli, no. To už je třetí, no a čím více těch lidí mi, na kterých mi záleží, mi odejde, tak tím je to pro mě těžší. A... ale jednu pozitivní věc to má, budu víc jídla. Ono to jídlo už ani tak nezáleží. Ať dám prču. Největší žrou. Víš, jako ukřídilo to, jak se tady s ní udělalo psychopata s něho, že? Ale tak... A to je jedno, je to tak. Já vím, že to neovlivním, ale budu se za něho modlit pořád. Měl jsi ho rád, Martina, vůbec? Měl jsem ho rád. To Evu prostě na rovinu moc nemusím, no. Jako ne, že bych se s ní nějak hádal, ale prostě... Martin mě byl blíž, no. Možná, že teďka začnu. Protože si začne věřit a začne být oprsklá, tak třeba se s ní začnu hádat, já nevím. Sláva vítězům a čest poraženým. Tak. Děcka, tady je zima, tyhle, to bych fakt, ale tady jako, brutál, to je hodně. Jako, brutál zima. Protože prosím tě, chodím to nahoru, nebo bude zahra. Ale on stejně 100%. Díky. 100%, takže já si beru tepláky. No já si beru taky. Do sprchy ještě nejdu, beru si tepláky. Ej, proč mi to přijde, jak ale kdyby nevíc odešel, já nevím, někdo, kdo... Kdo to měl rád? Co? Kdo tě měl rád? Ne, mě mrzí to, jak se rozloučil, víš. No jako... Měl úplně blbou řeč to na závěr, že to dělá peklo. Ale ne, tady toto, jak byl naposled, jak nás viděl, prostě nic. To mě mrzí nejvíc, víš? To je v ale přijdou další. Růže, pojď, hlavně si s náma. Já říkám, vezmu si ty pláky a nesprchuju se, protože... Vím, že ještě je brzo, že přijde úkol, takže já si já doufám, že přijde zase takový úkol jako včera, že se mi něco stalo. Ty vole, už ty pozí, že jsou tak tenký. Ty vole, pojď tě zavřát, prosím tě. Ej, ale vždycky koho tu chceš nejméně, tak ten se vrací. Všimáš si? Hele, odešli tři kluci. Když tady je holkolem, ty vole, děti. Jo. Ty jsi jediný normální. Všichni normální jsou pryč. Elvino, Míra a Martin. Tři normální chlapi jsou pryč. Když si odejdu, tak tady bude sama bába, muzici a lesy. Já budu ležet tady. Pojď za nama, tak aspoň ne, teď. Ne, já když budu tady, tak... A tak pojď aspoň teď za nama, pojď. Dužo, slyšela jsi, pojď za náma a poslouchej. No, vlastně dělám kouku, je. Ale vem si peřinu. To je od Martina? To je jeho tričko. Jej, chlap, tady. No vidíš to. Aby to tu nechal, no, aniž by něco řekl. Hele,
Ty jsi sběratelka. Jo, mi dávají všichni trička. Všichni mi dávají trička. Od Elmina. Všichni chlapi mi dávají trička. On to tam nechal schválně. Jo, ale pro mě to tady teďkom těší, víš. To mě ty hádky s Mirkou unavujou. Mě tež, no. Já už se ve ní nemůžu ani dívat. Tak se nehádejte hlavně, neuražíte se a nehádejte se. Já už se tež nehádám. Já už to kašlu, to nemá cenu se tady s někým hádat. Jedinej chlap jsem tady, ty jo. Jedinej chlap. Já nevím, co si mám oblec, vůbec na sebe. Ale kolik máš se holek? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Blahuzranky a já. Přestane, škodci, furt to bylo. Blahuzranky a já, chápeš to? Jste holkolem? No a teďkom záleží jenom... A to už je jedno, na čem záleží, to se na nemůžeš vypočítat. To je stejně úplně jedno. Ti říkám jenom ti vrátí zpátky a to už je jedno. Prostě už jsem tady s lidma, s kterýma tady být nechci a... Já doufám, že přijdou další noví a že budou v pohodě. Pojď, Ružo, za náma. Pojď si povídat. Promiň. Já chci být tam, kde ležel on, víš. Ale kam budeš? Pojď. Pojď, jestli mám, pojď za náma. Já se chci do něčeho oblazit, nevím do čeho. Tak se oblaď a pojď. Ty peťo. Proč to tak nevidíte, jak jsem ho viděla já? A jak? Jsem ho viděla jinak. Ale... On přitom nebyl zlý, víš, já jsem se s ním povídala nejvíc jako ze všech, víš? A nebyl zlý. Však nebyl. Jenom ze začátku, pak už ne. A oh, mi ty zada bolej, do prčic. Z tebe jde teplo. Já čím nás tady míň, tak tím tě mám radši. Ne, anebo Růžu. Tebe. Ale já se zase bojím, že oni mi zase ty hlasy nedají a furt dokola něco. Zdeníčka, jak to umírá. Víte, byl úplně jak... To bys byl psanec. Psanec, by po mně plivali normálně. By chodili jako paliby, by do mě plivali. Pak ale, věř tomu, ona by to tady rozděla. Kdo? Ona se furt se ještě brzděla, ale by to, teď to bude rozjíždět a už po mně bude štěkat a útočit normálně. No, oni teďka budou všichni útočit. Vypadají zábrany teďka už. Ale to je dobře pro nás. No, tak to... Všichni budou útočit teďka, chápete to? A já musím ještě vařit a uklízet. Víš, co bylo hnusný od nich, ale? No. Že ti řekli, tak si to pak půjď, jak mluvil o tobě. Ono je to strašně těžký, protože to by si musela pustit úplně všechno, co kdo o tobě řekl, abys mohla být objektivní. No. Jinak to prostě nemůže být objektivní. Oni si pouští to, co chcou. Si pouští to, záleží, jak to se stříhá, ne? Ale přesně tak, podívej se, prostě já jsem Martina. V určité chvíli nestášela, v určité chvíli jsem měla ráda. Takže jako, a to samo on. Tam na mě kvůli pikla tady s tím. Ne, mě prostě vadí, že mě někdo osočil z něčeho. Tady bylo 14 lidí a teď nás je tady 10. Ne, ale chápeš to, že mě vadí, že mě někdo osočil z něčeho. Řekněte mi, kdy jsem se té Evě chovala falešně? My jsme všichni falešní přece. Jo, to je pravda. No. To je pravda, jsme všichni falešní. Jo. Je to pravda. Zvěřina, Elnino, Míra a Martin jsou pryč. 4 lidi. Tak Zvěřina byl jenom host. Ale byl to chlap normální. Ale byl to normální člověk, pane bože. Ale to už je další vzkaz, chápeš? A další vzkaz, nehádejte se, co jsem viděl, bylo hrozné. Kdo to řekl? To řekl Martin a řekl to i ten Nino. Martin to řekl teďkom? Martin to řekl teďkom na rozloučenou. To jsem neslyšela. Že to budeme mít těžký a celé. Jo, jo. To už je další zkáza, to sami řekl i ten Nino, že? Ale řekli to bezdůvodně, rozumíš? Měli k tomu nějaký důvod. Já nevím, jestli se půjde spát nebo nepůjde, asi ještě nesundávám kalhoty. Na to kašlu. Jdu za náma. Pojď. Posuneš se kousiček. Jo. Jenže on mi chybí, jak kdyby... Jo, však pojď. Jak kdyby už neměla nikdy vidět, víš? Jako takhle, jak kdyby fakt mi odešla rodina, pojď, rozumíš? Pojď, zakryj se, pojď, budem dělat teplo. Jo, jo.
Jsme tři housenky a jsme tady psanci. A utlačíš mi tu ruku. Jsme tady terminátoři, no. Predátoři, ty terminátoři. Jo, já jsem... Pojď blíž, Ružo. Se za to nestýdí. Pojď, já si hodím nožku přes tebe, mě bude teplej. Takže já jsem vyčuraná, já beru jenom teplo z lidí a energii. Já bych fakt chtěla v úterý, aby mi dali palce, abych to chtěla. Jako s toho Martina, jo? Ne, z nich. Z nich mě špatně, ne z Martina, z nich. Ale oni to z toho Martina taky udělali, že? Ale vy ten Martin tady nikomu neublížil a oni se radujou, jak kdyby se zbavili mě. Pod tutorem jde o to spravedlivost. A tak oni se radovali, že přišla Eva. Víš, to nebylo jakože vyloženě proti Martinovi, ale oni chtěli Evu. Hmm. Hele, až ty, že jsou vedle v ložnici. Ještě Nikola by se tam mohla přestěhovat. Já vím, že Martin o mě taky neříkal hezké věci, rozumíš, ale já vím, že takový není, on má tu takovou tu masku a já jsem ho prostě viděla úplně jináč. A nebo buď si zkresluju lidi, to je jedno, jak to je, ale prostě jsem ho viděla jináč. A on se mi svěřoval s věcma, který říkal hodně lidem. A těsně vyhrála Eva. Si myslím, že nebyli to oblíbený ani jeden. Vždycky se nám bude vítěz, jenom jeden se do toho duelu vždycky všichni dostane. Jedinej bulldog. Aha, malej bulldog je pryč. A třetí bulldog taky. Třetí bulldog byl Mira, že? Uh-huh. Nejkrutší břicho. Už je tady jenom velký. Lepší zůstanou. A ti nejlepší jsou doma. Já doufám, že budu ta nejlepší. Ty brdě, tak to je masakr. Já jsem věřila, že se vrátí, chápeš to? Já jsem ho úplně viděla v těch dveřích. Já tež. Já jsem tomu nevěřila. Pro mě to byl šok. A můžeš tady mít všechno zkreslené, víš, Vlastně jako... Vlastně je strašně rád, že mu nenastane peklo, tak ten je úplně šťastný. On si to pokazil ty poslední minuty. Proč se radil holky, to on vyhrával v začátku, já to vím, že vyhrával. On si ty poslední minuty pokazal, mě nikdy neposlouchal. Říkám, nemluv, prostě on to nedělal. A on se nepochopil, já jsem to nedělala proto, abych do něho rypala, ale dělala jsem to proto, aby se mu pomohla, že? Ty zase funíš. Já? Ne, Tomáš, on vždycky funí hrozně. Já vím. Říká, já byl v krku. Já nevím proč, jako... O koho se teď budu starat? O mě? Jo, tak jo. Nebo o Nikolku? Ne, to už ne. To už ne. Mě totiž zkamalí v jeden den, a dneska jsem prohlédla to, co jsem nechtěla vidět, rozumíš? A on měl pravdu normálně, ten Martin se Nikole. Co říkal? On přesně odhad tak, jak to řekl. A co? Nehračka. Ona jde tam, kde cítí, kde to je a jak to je. A opravdu ze dne na den se obrátila a najednou šla k ním, chápeš to? Ze dne na den. A mi to tady přijde, jak kdybych tady teď byla sama, jako víš co. Já vím, že jsem tady teďkom s váma, ale... Uvidí svoji přítelkyni a musím to brát tak, že budou spolu, že bude s Amálkou. A že bude rád, že bude s rodinou. Doufám, že se poučil z těch chyb, které tady dělal, že se poučí. Ale se na to záleží. Máš tu kavku nebo? Ne. Že se bude tašku běž? To záleží, jak ti člověk se stříhá, jako rozumíš, co tam ukáže. Taky Vladka nikdo v těch prvních dílech neměl rád, jak to říkal Peťa. A vyhrál to, že? Já se jenom bojím, že tady budu muset být dlouho a...
že se mě každý bude bát, protože mě furt nikdo nedává palce, jako. Vládko, prosím, vrať svůj modrý šátek do zpovědnice. On to ten Martin cítil, že se nevrátí. Že on tak divně mluvil. Jako jak divně? On to neměl říkat, on to vážně, neměl říkat. Pesimisticky, na sraně. No. A přitom není takový, chápeš? Já to vím, na že... Na lidi se musí smát. Oni to mají rádi. Musíš působit skromně, ale veselé. A co když jedí ouvej? Ale on se tak tvářil furt. Aha. Jsi to posral sám. Já to třeba neumím, mě, když prostě není dobře, no, tak... No tak jasný. Tak mi prostě není dobře, já to prostě neumím na povel. Jasný, ale... Lusknu a jdu. Ne, prostě to nejde. Ty se normálně úplně škubeš. Já vím, jsou tiky nějaký. To jako přichází tak s věkem, anebo? Ne, to je z toho, to je z ty Mirky. Víte, čeho se bojím nejvíc? Víte, čeho se bojím nejvíc? Ona mě pak dneska zahýbala žlučí, jako. Jo, jako čím? Tím, jak na mě utočí furt, já na to nejsem zvyklý. Ale dívej se, akorát jsem ti říkala. Tak jdej přes dívku malá, čo je fakt malinká. Dělej si s ní srandu. Ne, srandu ne, ale říkej jí malá a prostě neútoč. Čím víc ona bude útočit, vlastně. Tak tím prostě nech ubej, protože vlastně. Když na ní budeš rypa, tak budeš ty špatný, protože jsi větší, jsi chlap. Není to a prostě. A budu zahrubě, ano. A prostě, jako valí do tebe teď hodně, no. Já jsem si přestala všímat toho, co oni kdo říká. Já už se ani s tou nikomu nebavím, jako rozumíš. Protože mi strašně vadí to, že ti jeden den brečí na rameni, rozumíš, objímá tě. A druhý den tě budne do zad, jako. A druhý den jsem pro ní kačena, kterou by nakupala do zadku. Pochopíš to? Pokud se o tu kačenu opírá, jako chápeš? Tak víš, co ti... opravdu protiřečí. Ale víš, co ti říkala? Že ona přece nemá potřebu... Ona se tím ublížuje sama, no. Mít někomu úctu, co to je za blbost. I když jsme v soutěži, tak sakra nějaká úcta být má, ne? Já spíš jde o toho, o koho se budu starat, já mám totiž potřebu se pořád o někoho starat a o koho se budu starat. O mě. Já budu malá zdenička, chceš? Jenže ty jsi někdy uštěkána. Ale já se budu kontrolovat. Já budu štěkat po nich, ne po tobě. A ona mi měl názor, já vím, že o mě řekl špatné věci ve spovědnici. A mi nemůže říct, že tě mám rád, a pak mi nemůže říct, já říkám, nehraj si se slovama, mám tě rád a nemám tě rád, chápeš? Mm-hmm. Jako to se nehraje s takovýma slovama, to se nedělá. Jako rozumíš, buď někoho máš a nemůžeš změnit ze dne na den názor, že někoho máš rád. Já pořád i přes to všecko, co mi ta Nikola udělala, ji mám ráda, chápeš to? A to mě bolí na té Nikole, rozumíš? To mě na ní vadí. Že ti někdo ublíží, koho máš rád, rozumíš? A já jsem mu říkala milionkrát, Martine, mě to ublížuje, nedělej mi to. Já jsem ti neudělala nic, aby ses takhle ke mně zachoval. Mm-hmm. A to samé mi udělala Nikola, že? Mě mrzí ta Nikola dneska, a mrzí mě Lucka, no. Jo. To je nějaká, jako... Rakovina. Pepče, nemoc to postupuje, ne? A viděli jste Lucko, jak byla nerozhodná? Mm-hmm. Jeden hezký den zdraví s Evou, rozumíš, a s nima. A hned se baví úplně jinak. My jsme se to posmolili ten celý den dneska. Kdo? Láďa, to je neúplně... Mimo. On neví, on vůbec neví. Myslíš, že by tady chtěli zpátky Láďu? Kdyby šel třeba se mnou. I víš, co si chci vyzkoušet? Kdyby mě někdo... Já bych si toho hodil, kdybych vypadl s Láďou. Víte, co si chci vyzkoušet? Já si vypadnu s tou malou. Co? Já si chci vyzkoušet, jestli bych se vrátila s tou Nikolou, jestli ne, tak půjdu domů. A schválně si myslím, že Nikola je silný hráč. A jestli si dozvím, že je silný hráč a vypadnu a vrátím se zpátky, tak půjdu do silnějšího. Rozumíš? Mm-hmm. Já jsem taky říkala, já bych si vzala Vlada, Nikolu
A nebo mě ještě napadlo, když by vypalcovali místo Tomáše mě, takže bych si vzala Mirku. A nebo Páju, nevím, uvidíme. To už je jedno, co tady uděláš a řekneš, když tebe něco chcou udělat, tak to s tebe udělají. To už je jedno, jak se zapojíš do těch úkolů, protože jsem si všimla, že ten Martin se poslední dobou zapojoval do úkolu. On si to posmolil s tím nožem, si myslím. To si hodně posmolil. Ale toho Ludka nějak nahecovala, ne? Nebo jak to bylo? Oni se domluvili a mělo to být ze srandy, jenže oni ti nepustí to, co se tady domluvíš. Chápeš? Hmm. A není to, že by se malo smál, jak se mnou, tak se smál? A i s Tomášem dělali srandu. Jo, to víš, že jo. On se vůbec málo nesmál. Mně to nepřijde. On byl hodně zamyšlený a hodně to... Já jsem to cítila, že něco bude špatného, no. Já jsem se úplně třepala, se vrátí zpátky a ty jsi mi dala tu naději, jak jsi řekla, že vlastně ta Eva brečela, že? Mhm, a tak ona asi brečela štěstím teda, no. Tam asi ty ale funíš a začínáš i chrápat trošku. Co? A víte, co se vsadím? Že jakmile se vrátím já jednou z toho duelu, pokud se vrátím. Já čekám úkol. Tak nikdo se tak radovat nebude. Psychologicky mi nevadí, ale pohybově nedělám. Mě vadí už všechno. Protože psychologicky mě Mirka zase sejme s Vladem a fyzicky dělat nemůžu kvůli opravdu. A nechci se spotit už. Jako já vám to řeknu na rovinu, to, že šel Míra, mě zase však nevadí. Ale to, jaký tady lítají ty, já nechci být zprostej. A tak jako Vladko se cítí, prostě, že je strašně posílá. Ona měla ty hlasy díky toho Vladka. Ona měla ty hlasy díky toho Vladka. Myslíš? Ty Martinovi nic neměli, ty já to nechápu. Jediný, kdo se může radovat, je fakt Vladko. Ale proč ten zbytek tak šílí? Asi kvůli Vladko, je to Vladko len. Jediný tři, kdybychom tady nebyli, tak má Vladko pod palcem všechny. A ani jeden mu nedá palec. No nedá. Však ale o to tu je, o té hře, chápeš to? Aby mu nikdo nedal palec. A proč by měla někomu lec do zadku, aby mi nikdo nedal palec? Kdo mě dá hlas? Nikola, ty dvě, Vladko, to jsou čtyři, no a už jsem tam. Láďa. Kolik nás je? Nepotřebuju další. Kolik nás je dohromady? 10. 10 minus 3? No a tak tam ty se rozmění. No jsou 4 proti 3, že? Takže buď dostanu já 3 nebo 4. A nebo naopak. No teď to bude dostávat Micí, že? Ale určitě 100% mám od Lucky, si myslím. Jo. 100% mám od Lucky, Nikoli a Lucka, Nikola a Eva. A on se přidá Vladko k Evě. Jsou 4. Buď já, nebo ty příští kolo, Tomasi. No ale čo? Já doufám, že já a vezmu si Mirku. Já už tady nebudu další týden s Mirkou. Já chci vzít prostě buď a nebo. Buď si jít domů, anebo tady chci být bez Mirky. A pak hned Vlada další týden. A ona opravdu měla pěknou řeč. Teď ze mě udělala falešného člověka, i když bezdůvodně. Hej, kdy jsem ke komu byla falešná? Mě to zajímá, já to chci vědět. Ať mi to někdo odůvodní. Já to opravdu chci slyšet, jako Zdeni. Já nevím. Ty co jsem udělala falešného? Mně připadne, že tady ta hra je jenom o tím. Ty jsi falešnej. A ty se bavíš o tom, a proč se bavíš o tom, a to bys neměl, a to, no. To je úplně... Ne, to je... Praskne hlava. Víš, co to je problém, Romy? Že někomu nadáš a pak se chodíš furt omlouvat a oni už tebe omlouvat. Fakt mají jako prču. Já už se nechodím omlouvat. Oni už jsou na parku, kdy to vidíš. Myslíte, že dají Martinovi najest? No chudák nejedu. Jenže on se tam utrapí v tom hotelu. Tak bude ho to mrzet.
Určitě. O to mrzí, že to šaleně vidět. Jenže mi dává ten Martin za vinu, že šel do toho duelu s ní, víš? To by dává za vinu? Jo. Proč? On mi to řekl. Nechrápej. Ty začínáš chrápat. On mi to řekl. Ach jo, vod. Si dám banán. Si je strašně lehká, Zimíčku. Promiň. Já otočím hlavu. Jak jsi jít s hezkou holkou do duelu? Já tady nechápu tolik věcí, děcka. Já tož ne. Jo. Fuj. Kde jsou ti pozitivní lidi, pane Bože? Všichni jenom obracení proti nám. Vy tady přijde tak všecko nespravedlivé, ale všecko i ta hra dnešní. Víš, proč to je všecko ty poslední minuty, kdy ti dávají ty hlasy ti lidi, tak oni toho Martina odsunou bokem, rozumíš? My jsme udělali chybu, a to je jedno, ty chyby už nenapravíš, jo? Ale udělali jsme chybu, že v tom dopise bylo napsané, rozdělte si sami o sobě, za co se berete. Za predátory nebo ovečky. A my jsme se nechtěli ustoupit. A tak Martin by si se nedal predátora. My zase nechtěli hádat, rozumíš? Ale chápeš to, ale tady tomu ukřivdilo, protože ti lidi mají radí, jako víš, jak veselí a my jsme tam byli. A my i ti čtyři, my jsme to, aby jsme se bavili, udělali spolu program, jo. To začalo s tím jídlem, teď ona se na internetu psalo s tím jídlem, že jsme jim nechtěli dát pizzu, tak dostali oni pizzu. Víš, jak to jsou prostě na schvály, rozumíš? A nejenom, že to prostě oni takhle s náma ti točí všichni, chápeš? Mm-hmm. A oni točí kolem té hry, jak by to mělo být. A koho tady chcou oni. A tak to je i udělané i sestříhané, to si myslím já. To mi nikdo neto. Oni, jako dívej se, když budeš do něčeho někde investovat peníze, jo, protože ty peníze je těžké si vydělat dneska v té krizi, jo, a když budeš někde do něčeho investovat peníze, tak uděláš všecko pro to, aby se zbavil lidí, které tady nechceš. Chápeš? A na ty sestříhané věci se dívají oni nejvíc. A tam se pořád pouští jenom hádky. Jsem se zastala rodiny, já jsem špatná venku, chápeš? Protože jsem se zastala rodiny. To je jedno, jak se na mě dívají tady ti lidi v té víle. Dívat se ti vrací zpátky. Já se zastanu rodiny, já jsem špatná. Tady zastaneš kamaráda, asi špatný, Tomasi. Však to víš? Koho se tady zastává, jsi vždycky špatný. A v tady té vile nejde dokázat, ať vyhraje dobro nad zlem, jako to je blbost. Já jsem Martinovi neviděla to, co viděli ostatní. Co myslíš ty, Zdení? O čem myslíš? Jako o tom, že Martin odešel, nebo? No takhle celkově. Já to rozdechávám, Romčo. Protože na to, že jsem ho jako tady fakt na začátku nechtěla, tak teď jsem chtěla, aby se fakt vrátil, no. Mně to přijde, kdyby mi odešel nějaké malé děcko, teď ho rozumíš, jako víš, jak jsem ho tak úplně, já nevím, já to třeba přeháním ty pocity k těm lidem, ale já to nezměním prostě, já když někoho mám ráda, tak ho mám ráda prostě, já za to nemůžu. A já jsem ho brala fakt jako takhle. On byl úplně stejné povahové rysy jako můj bracha, já nevím. Já jsem mi věděla, jak s ním mám mluvit, jak se s ním mám bavit. Taky mě kolikrát naštval, zranil, ale nezranil mě, jak mě třeba zranila ta Nikola. A tolikrát se smál, tolik hezkých věcí udělal, jak on tu měl sestří, ale měl to udělal blbě. On to říkal taky. Ach jo.
To tak je, no, prostě. Storám za vinu, že odešel, bolí mě. To mě mrzí nejvíc.